Čau, zdraví vás Ryu, my pokračujeme v Bloodborne. Opět na lajně s Gazem. A co jsme minule nedostali, že? Minule jsme dostali takový item, který se nenápadně jmenuje Crown of Illusions. A vy pokud jste viděli minulý díl, tak víte kam nás naše kroky zanesou, nejspíš bossovi tohodle. Toho nádherného hradíku. A už to tady svišti. A nebo tam je jen čarodějnice? Všechno zabiju. Kde cinká ta svině? Nevím. Nahoře někde, ne? Taky učumím a nevidím mu nikde. Hej, to vypadá, že se tady snad bossovi nejde. Knight zvyk, ty vole, tak teď už mám aj vlasy Knightovi, vole, teď už budu full Knight. To někam musí výst, přece. Já to odhalím. A no, tady se dá někam skočit, ale nevím jestli. Dívej, jaký mám fejkovní vlasy. To musí být, vole. Tady a tady bych po té věžičce a tady na to, no to je. Mrcha jedna. Tož. Tam zvonila. No? A jo. Mám fejkovní vlasy. Tady bude určitě něco. Nejlepší, kdyby aspoň byli v té barvě jako já mám vlasy, oni jsou kurva bílí, vole. To je na ranu. Vyčet, nechoď tam, to jde dolů. To si jíždí tady z té střechy. Tak tady potom? Asi jo, že když tam je. Ano. Škoda, já si jenom vrátím zpátky svoji kapuci, vole, nechci vypadat jak piča. Úplně. Tam mám skočit? Počkej, tam nic není, jo. Uah. Ty vole, to jsou kurva asasinace tady jak blázen. A ty piča. Já jsem rád, že jsem to rozstřílil, ty vole, v tom minulém part, protože já jsem myslel, že už tam na té střeše bude nějaký boss, ale jak vidím, tak to ještě asi nás čeká celkem kousek cesty, tyjo. Železný žebřík, tyjo. Že to se nevidí, vole, to se nevidí ani v Assassin's Creedový, vole, za druhé světové. Tož, je tady něco, co můžu pobrat? Tady něco leží? Bloodhunter's Mark. A jinak asi už nic dalšího tady nevidím ležet, takže máme nejspíš všechno a tam už je boss fight, jo? Proč to vypadá jako střecha, kurva, s gargoylama z Dark Souls? Já vypadám fakt jak nějaký asasin teďka. Ha! Jdeme dovnitř. Nějaký japonský. Asasinace incoming. No už by to chtěl jen tu katanu, že? Ne, já ho nebudu používat, protože ho chceš ty. To je King, kurňa, on má korunu. Pěkný vlasy. Oh shit. Já jsem... Ty jsi mu vzal jeho vlasy, on ti byl pěkný. Jo, že? Jeho příčesek. Má strnutou ruku od toho, jak si tady dlouho honil v té zimě. To bylo nejlepší, kdyby teďka se jenom sekl o zem a měl bys to jako finishnutej boss fight. To byla největší prdel, vole. Víš, nějak se tam tak vykřupával, vole. Vystoupnul, chvilku by stál a plesk. Nebo by teďka k tobě šel a něco na něj z vrchu skočilo, vole, bojoval bys s tím něčím jiným. Ale já jsem se lekl, že nepůjde odbočit, vole, že bude muset být jenom v tom, vole, tady v té rovince, kurva. Ty krávo, co to je? Já nechci úplně zdechnout, jo. Ah! Fuck me. On sice nic nevydržel, ty jeho útoky mě znervozňujou. On bude zhodit, ne, vole? Zhodím. Au!
Tady ty kokotiny s tou lepkou, vole, to je na ranu. Já nemám tušení, co dělá za útoky totiž, já je neznám, vole, vůbec. Že on tady kolem sebe mává, vole, já nevím, co se děje. Rychle pryč! What the fuck? Meče. To je, on vole, bojuje jak Gandalf, vole. Vole, v jedné ruce má kosu a v druhé meč, kurva. To je Gandalf, vole, červený. Kurva. Já ho nevidím, on tady líce, kurva, jak na 1. mája, vole. Logarius, martýr. Řádnej chuj, vole. Vole, jsou tady dva? Ne, dobrý. Ten zvuk už je, vole, za... spoza mě, ale on byl přede mnou, že, vole? Já jsem se lekl, že tady jsou dva, kurva. Pojď sem, ty Logariusi, vole, já tě doražím, ty kurvo. Mám koleno na zádech, sakra. To je můj konec. Díky, chlapi. Ten týpek vypadá jak lepka. On je kostra, vole. A co jsme minule nedostali, že? Minule jsme dostali takový item, který se nenápadně jmenuje Crown of Illusions. Tak jdeme vyzkoušet, co to způsobí. Způsobí to kacínu. Ale... lepší by to vypadalo, když bych měl tu kapucu v té kacíně teda. Ale stojím tam jak nějaký Ezio Auditore Branca di Leone Firenze. Vánice. No zmrznu. Hele, mě se dokonce... je zajímavý, tam je vánice kolem dokola. Ale kabát se mě zasekl, vole, mě vůbec nevleje. Zajímavý. Odflátni ty. Tož. Čil to, ty vole, tam je někdo na koni. Pane jo, můžu si už sundat tu masku, teda tu korunu a už si chci dát kapucu, abych vypadal takhle, tak jak nějaký asasíno. Dobrý den, pane na koni, neschováváte tady něco náhodou? Nějaký equipment? Nic. Ale vysoký schodiště tady máte. Ezio už utíká. Šuch. Nevidím giant boobs. Ty vole, tady po těch schodech hned nevyběhnou. What happened? Co to bylo? Mám si pokleknout a ty mě setneš hlavu, to víš, že jo. Dobře, tak já přijdu opatrně. No, tady je krvé vole na zemi, tady už někomu stěla hlavu určitě. Dobrá socha, paní. Jste vy? Tam něco leží. Čtete, kaštevu? Jaká to je kočka? Má radši masku na hlavě. Sakra, co nechtěl. Tak dobře, poklekneme. Analýz. Já. Ruler of the vile bloods and sworn enemy of the church. Já jsem Ezio Branca di Leone Firenze.
to this wretched mask. What is it thou'rt in search of? Hele, já se k vám přidám, co ví na to. Tak já si musím jít zpátky, už tady nic jiného dělat nejde. Zase jsme v pasti. Tam šlo i dál, ne za těma třema, jak tam byly ty bosové. Já nevím. Jo, vlastně jo, šlo, no. Máš pravdu, máš pravdu. Ano, přísahám. Yes. I can feel it now. Bude si mě upír? Tak počkat, my jsme poslední, jo. To máš teda velký klan, ty krávu. Respekt jsem dostal. Takže já jsem v podstatě teďka lord tady. Nemůžu si sednout? OK, tak to sorry, jsem mu rozhořčil, hlavně se s ním nesnaž mluvit, Kazi. Ona se nasere. Musíš před něj pokleknout. Tož, my jsme něco dostali, ty vole. A já se podívám, co to bylo. Ano, old unopened summons, calling someone to Kainrast. Like the first of its kind, it is an invitation to Kainrast, but for whom is unknown. Není tam adresát, kdo měl přijet. Tady na této. No, dobře. Lala, tady nic není. Počkej, nic tam jsem vlastně nedostal, že? Jenom jsem se k ní přidal, dostal jsem runu, jo. Takže my teďka povalíme zpátky. A jdeme si pro katanu. Vím, že já nemám zase souly teďka, sakra. Souly, nemám krev, já jsem si utratil na level všechno. Stupid Ryu. Hele, tady to někdo pochcal, ten sníh, to je zelený. A žlutý, vole. Je to tady pochcaný. Ty vole, já lítám. The fuck? Dobrý den. Vespolek. Tak, a mi ukážte, kolik katana stojí. Chicago, 50 tisíc! Ty vole, a dokonce zbrojnová gazi. Těžká jakási hnusná. Ale je nová. Zase hnusná, panečku. Asi z nich normál. Tak, co vy? Vy nic. Dobře, no. Tak ty vole, já budu muset asi využít ty krve, co mám nazbíraný, protože já jako nemám nic, kurva, jak se jde do inventáře. Tohle to jsou krve? Nemám tak málo, jo? Já si bude k hovnu. Ty vole, na to potřebuji... Bude lehčí, když budu někoho zabít, bo. Na to potřebuji 12, takovou tam tu... Ne hvězdičku, ale... Nevím, jak se to jmenuje. Arcane? Jo, ten Bloodshit, OK. No nic, tak to zatím nechám a asi půjdeme za vlka. Teda za, no, za ty tři kokoty. Já nevím, proč jsem řekl za vlka, ale... Ale asi mě to prostředí připomínalo vlka. Takže to bylo Forbidden... Grave, že? Asi. Jo, jo, je to tak, Forbidden Grave. To škurňa, já teda jdu dál. A uvidím, co mě tam čeká, Gazi, budu tě informovat. Hustý les.
To je to, co mě tady čeká. Nějaký kytičky. No jenže já si ho zkusím hodit zvon, jestli půjde. Já? Halo, Gazi. Jo. Ale já ještě teď tu katanu to se snažím dostat. Aha. Tak já počkám, no. Vlastně já jsem ještě nevyzkoušel ten nový town, že? Místo čeho ho dám, vole, to je otázka. Místo tady tohohle toho. Respekt. To je velice audio. Audio Firenze. Jsem nějaký posluhovač. Už tu. Forbidden Grave, jo teda. Jo. Stejně tady ten zvon nejde použít. To je, vole, zasraná mucha. To je doktor Micva. Tak. A jo, tady už jde. Tak až zabiješ tu muchu, tak pak už jde. Madman's knowledge, těch fakt potřebuju, ale když mám 56. A tady je světýlko ještě, vole, to je hnedka zatím, vole, to je úplně zbytečně. Jsou idioti. Teda položit zvon. No já už čekám, no. Krávo, no to mě lítá. Do hežla, nemám žádný Blood Wily, vole. They are scarce. Gazi, je to tady. Už to přišlo. Co přišlo? Nemám Blood Wily. Žádný. Ty vole, on tam měsíc se odráží ve vodě, tak to čumím. A dokonce není okousaný, takže to dělal nějaký profík ve Photoshopu. Zoidberg! Taková děvka, vole, z Pamirska. Mě jsme dali životy. Ono to dělá ta katana, to je dobrý. Vždyť něco, že ti to ubírá životy? To je jak House Blade, vole. V Dark Soulsech. Arcane Lake jsem našel, kurva, já jsem se zase nepodíval na ty. Na ty runy, vole, já na ně vždycky zapomenu. Ale pokaždý, korňa. Není normální toto. Dal jsem tam vůbec to heslo? Dal. Kurva, vole, sajem mě Zoidberg. Budeš bez očí. Je čurák.
Jo, tady je to pěkný, vole, takový zámeček. Jak z nějakého Assassin's Creeda. Ty vole, co to je? Nevím, ale mizím, vole, to se mi nelíbí. To, co vidím, se mi nelíbí. Na otázku, do you like what you see, musím říct no, hell no! Nevím, ale mělo to víc hlav a rukou, než vole. A to je ten Pavel, který bude boss fightík, to jo. Sedativa. Už to vidím, tu vodu prostě, je tam připravená, to bys po ní chodit. What? Přesně jak slyšíš. Ale já nejsem Ježíš, ty máš Ježíše, vole, já nejsem Ježíš, oh, kurva. On se to na mě kouká. Ty krávo, to střelí nukleární střelí, vole. No, teďka ne, teďka. Poser. Právě, že teďka jo. Teďka ideální čas. To je jako boss. Ukaž se. Dívej, kurva, to je tak dlouhý ta katana. Se takhle ještě můžu zvětšit, a tohle mi žere životy, když ho takhle napíchnu se. A to je pěkně hnusný, vole, já čekal, že to bude normálně v tom obalu, jako. Že to bude jenom nějak jinak držet a budeš mít jiný movie, tak to se mi nelíbí. Můžeš být v klidu, Gazi, nechci to. Nuclear airstrike. Otevřu zkrátku. Jak to jako máme zabít, vole, to střílí tady nukleární air... Oh, bacha, za tebou, Gazi. Nezajímá. Doktor Mitzva. A já jsem zaseklej. Pod tím. O, já jsem v tom. Gazi je v tom, ne, ono tě to oplodnilo. Já nemůžu ven mezi... Ty vole, ty už to zabil. On do mě nemohl, jak jsem byl zaseklej. Mě zabíjí ta katana, ty. A tady ten pohyb úplně je dobrý. Se vyplať. O, oh, Great One Wisdom, co to je, ty vole, co to dělá? What the fuck is this for? Much insight dostaneš, když to použiješ, nejsem blázen, vole, to ještě bude s tím něco dělat lepšího. Insightu mám, vole, nagrindovaných, že o tom nemám ani vole půl sekundy čas uvažovat. A už to tam vidím. Tady jsou dveře takový zavřené. Vod. Tam ve vodě. Já vidím bednu. Kde seš? Je v dveřích? Vevnitř, vole. Pearl Slug. Já to tady musím všechno proskoumat, neblbni. Bych musel už skočit do vody, já jsem viděl, jak se tam vlní, vole. Shit. What the fuck is going on? A to je nějaká svině. To je hajzl, vole. To je nějaký pirát. Nějaká hunter děvka. How you like them apples, bitch? Budeš vlád jak pirát. Nemám, vole, Wiley, běž do hajzlu, se nemá čím ošetřit. Řvala jak pirát. Co pak s ní dostanem, vole? Doufám, že tanga, ať to jsou tanga, sakra, nějaký blbej modrý elixir, jsem tady chtěl lítat v tangách, vole. Já jsem dostal bloodback, to je k tomu tomu. Abych to mohl obětovat. Já ne, vole. Fucking sucks, to asi dostáváš jenom, když někomu pomáháš. Nightmare? Kde? What nightmare? Někdo tady mluví o nightmare. Student uniform! Ty vole, Harry Potter. Tam je boss, tam je mlha. Počkej, já mám student uniform, já se chci podívat, vypadá Harry Potter. Student uniform, tady to je. No ty pičo, to je fakt jak z Harryho Pottera. Mě poser.
Ještě něco tady někde je. Tam něco se třpítí, nějaký text. OK. Hele. Počkej, ty jsi šel nahoru? Tady zvoní svině. Tady je něco na vzítí. Lunarium key. Ty kurvo, jedna. Doktor Mitzva, vole, skoro mu to vyšlo, hajzlovi. Ale byl jsem rychlejší. Empty Phantasm šel, vypadá to, vole, jak slimák nějakej bílej. Co je s tím teďka? It's fucking useless. Asi nic, vole. Daleko. Tak jdeme zase zpátky. A nejde po. Proč ho nemůžu vzít do kapsy? Au, to nebylo dobrý. Ty vole, já nemám žádný blood vial, já tam zdechnu. Já se fakt nemám čím ošetřit, jako. Bez prdele. Rázi, já bych radši skočil někde pro blood vial, ale já nemám jak. A kde? Tohle to bude hardcore. I am going to die. And I don't want to die. Čím bych se ještě mohl ošetřit, vole, tady nemůžeš použít humanitu, aby ses ošetřil, kurva. No tak jo, tak jdeme tam. Fuck it. Ty vole. Asi to půjdeme znova, protože já jsem v hajzlu silně. Dobrý den, pani. Co mám tady houpit? To je nějaký, vole, kardinál. Dívejte se na toho kardinála, ten je vyžranej, vole, až to bolí. Papež, vole, mu ustřelím tu, vole. Mu ustřelím ten jeho papa mobil, vole, houpací. Au, co mě mlátíš kurva tyčkou po rameni, vole. Ty chuju. A hajluj. Are you fucking okay? To vypadá, jak by měl skočit. Gazi, mám skočit? Skutku, ano. Jiná možnost není. Rád jsem bojoval po tvým boku, kámo. Já vidím jenom prázdnotu, Gazi. Je tohle to konec? Je tohle to smrt? Hele, tady je nějaká obří vagína, vole. A nemůžu s ním nic dělat. Mám na tu obří vagínu zaútočit? Má asi tak 20 očí. Je to pavouk asi nejspíš, no ale... On na mě neútočí, vole. On je friendly. Jenom se tak pokukává, chudák. On je postižený, on je dementní. To není fér zabíjet retardy. Dobře, no, tak jdem do něj. A šiši!
pane Romy. Tam pořád ještě nemůžeš? Jo. Tak to mě poser, vole. To se mi ani trošku nelíbí tady. Bez Bloodvile už vůbec ne. Tady za celou armádu má, vole, kokot. To je jak, vole, v Dark Souls, v tom, ne, v Demon's Souls, jak první boss, ne, vole. Víš, takový ten slis. No, nevím asi. Jak ho bránili jenom. Ty pičo, a těm pavoukům nic nedělám, vole. What the fuck, Gazi? Pičo mě zabil málem jednou ranu. Je na čase zdrát, vole. Já jim nic nedělám. Já jsem prdělý. Oni se jen brání, udívej se na ně, chudáci, vole. Oni mě nechcou ani zabít. To je nějaký divný, vole, já s tím mám špatný pocit. Nesmíš do něho zepředu jít. Nesmíš se zadu. To je fakt jak tam ti, vole, v tom Demon Souls, s těma štítama. Je úplně ono. A já hlavně, vole, nemám životy, kurva, že třeba. To vole, mají stejný i-code na programování určitě, vole. Jenom změnili tady ty proti. Však to je celý, vole, reskin. Tady ta hra je celá reskin, kurva. Stejně tak, jak Dark Souls byl reskin Demonsů, vole. Jenom ej, není o čem debatovat. Řekni, že zadu je po něm. To ty zmrdy. Takže nebude explodovat. To je jako je chudák, jak utíká. Já se musím... Já mu chci na ten ocas, kurva. To již mě něco vypadne. What the fuck? What the fuck? What the fuck is going on? What the fuck is going on, man? What the fuck is going on? What the fuck? What the fuck? Měl drahý asi. Ale to ošetření by se mi hodilo nějak, vole. Oh shit, oh shit. Nuclear air strikes! Aaaaaah! It's not pozy, brutu. Evade, já už nemám taky životy, vole. Aaaaaah! Tak jo. V dalším partu jdeme znova na cigána de pavouka. A uvidíme, jak si s ním poradíme tentokrát. Protože... já si musím jít nagrindit nějaký Bloodvile, vole. Takhle nemám šanci bez ošetření. Zatím nezapomeňte teda subscribe, no, lajknout tohleto video a vydržte do dalšího partu. Takhle nás zmasit Gazi, že vole? Kokot. Jsem byl naprosto bez šance. Makes hunters mad. You know, it's just what hunters do.